Tak a ještě nějaký, já jsem se ptím. Snoper, jo, klikl z hlavy dva, dobrý. Dobrý, jsme tady po peču a jdeme expit. Asi na každý raz se jde po 35 level udělat. A je tam 215 000 zkušeností. Zase expící benefit od Blizzardu. Ano. Furt se bude jenom expit. Furt se bude expit. To stejný na Diablu, co vyjde teď, taky se bude expit. Je tam myslím 2000 paragon levelů teď. 2000? Mhm. Můžeš mít? Jo, ale... Děláš si srandu? Oni to udělali jinak, že tam bude 2000 tady těch levelů, ale... Sakra, jak to tam bylo. Že už nebude každý level dávat ty 3% plus 3 atributy. No, to bude dávat plus 5, myslím, ale nebude dávat plus 3% gold a magic find, ale to si tam rozdělí, za každý level dostaneš takovej talent a budeš si to rozdělovat do talentu. A do každého atributu, co je v Diablu, si budeš moct dát 50 bodů. Takže do strength 50 bodů, třeba do inteligence, do attack speedu, do critical hit, do gold findu. A takhle si budeš moct rozdělit všude po 50 bodech. Tak to bylo v betě. Uvidíme, jak to bude. Stejná mapa. Uvidíme, jak to bude v... Uvidíme, jak to bude v tom... Jak se to jmenuje ta verze, ta plná verze? No prostě v plný verzi. V plným datarisku. Uvidíme. Kdyby zkusil kanonky? Kanonky. Kanonky a já osmičku. Kanonky a osmičku. Nebo kanonky a sedmičku. Kanonky a všechno. Tak já pojedu sedmičku teda. Jo, ale budeš tam brzo, budeš tam ještě dřív než já. Nevadí. Musím skenout hlavně tohoto se. Doufám, že pojedou to stejně. Víc by se mě hodilo, kdyby byl na vrchu. A když tam bude zerg, tak to nevadí. Musíš se tam dostat overloadem, jo? Už tam letí. Já vezmu asi i pracovníky. A tak jo. To znamená, že potřebuji 250 minerálů natěžit. Ještě stovku, abych tam mohl postavit spine. Oni stavějí dole. To se hodí. Jo, a je na vrchu to, že tak by to nepostavil. Tak já začnu pěkně tady. Už mě tam jde, zerlingové. Už mě tam jdou. Už se vyrábějí. Tak jo, pome. Tím stalkerem musí, teda s tím overloadem. Ale on staví, myslím, to. Kanon. Já tam nestihnu projít, ty vole. To asi nestihnu. Kurva, já taky ne. Musíš. Ty vole, ale... Já se taky potřebuju dostat, ty vole. Zkus tím overloadem. Ale stejně to nedostřelím. Ty vole, už má i kvinku. Tak já jsem v piči, to jsme projeli jak hajzl. Mě to totiž zabil tam proba. Ty vole. Ach jo. On je tam úplně zastavil. Tak to nevyšlo, to je GG, dáme rychle další, ne? Tak
Oni teďka ztratili hodně, no ale... No ale já mám 4 pracovníky, já jsem tam měl i pracovník. A jo. No. Sám rád nechci. Zajímavá. Hajzo začínal kanonama. Kdyby nezačal kanonama, tak to bylo v pohodě, ale on začal kanonama, čurak. Hlavně mě ho tam zabil. A zabil ti pracovník. Kdyby ti ho nezabil, tak by netěžil. Tak by to bylo aspoň tak. Ajajajaj, to se stane, no. Máš štěstí na strategii, kdyby stavil normálně na vrchu kasárny. Parchant jeden. Jo, na tři kanony hned takhle vyčaroval. Víš co, já jsem mohl postavit jeden, on měl tři. To čarovníci. Ty vole, co to je za mapu? Reclamation. Tu má nějaký divný obrázek, taky to vidíš tak divně. Jo. Jako to, ta mapa se jako hraje, ale ten obrázek je hodně divný. Co je tady nového? Nic, oni jenom posrali to tu. Proto se random. Že je to víc posunutý, že je to víc ze šikma, takhle to nebývalo. Co ze šikma? No, ta moje expa je trošku vyšší než ta tvoje druhá. To je trošku posunutý do šikma, bych řekl. A upřímně tuhle mapu rád nemám. No jaký ne. Půjdu 14 a rozbijem je. A. Jsou lagy? Kajzergisimo? Ne, to bude Terranissimo. Terranissimo. Protosimo. Dívej, co jsem mu tam točil. Co to tam má? Lol, to je úplně upírský tady to. Tam je nějaký clown, ty vole. Ale proč tady nemá ještě? Ty vole, já mám ale fakt lagy takový malý. Jo, to si. Ty vole, mám fakt lagy. Mám dát pauzu nebo co? No napíšu, je online sestra. Proč je to tak seká? Ne, jim to přijde za chvíli. Double gas, to můžou být dítička a všechno zase. Ale mají u mě dva proběhy. Kasárny mají. A mají to divej takhle. Otevřený. To budou dítička nebo něco. Nebo vzduch. Vzduch tu bude určitě, bude jednou bude vzduch. Stalker. Taky už mám.
Bacha, ať to tam nechodí. Nebo pojď, máš tam zerlinky, pojď. Ty vezmeš Stalkera, vezmu Mothershipku. Dostaneš Stalkera. A pryč. Tady je proba. Už to zmizí, ale potřebuji oráklem tam najet, kurně. Vole, to trvá. Už tu máte všichni. Už je to pryč. On si tam zavřel toho. No. No nevím proč, ale mám takový lagy. Ty vole, zálo to jak prase. Těch zelotů tam je strašně moc, bacha. Má tam orákl. Je u tebe orákl. Utíkej, utíkej, utíkej. Měl zjít všechny. To stejně, to dožene. Ty vole, u mě. Ty vole, s armadou jako prase. A já mám zrovna supply block do piče, vole. Já jsem použil všechno energii, vole, na ty jeho. Hej vole, ale on má armádu jako svině, ale... Neznech si to zabít a v klidu.
Co povedlo? Kolíčka. Ale mám fakt, měl jsem celou hru lagy. Doufám, že se nesekalo i video. Když to asi jo, když se to sekalo mě. No, já jsem měl úplně plynulej. Já jsem měl trhaný jak prase. Tak doufám, že vám se to nesekalo, že jste tu hru viděli aspoň nějak tak v pohodě. No nic, tak my se uvidíme u dalšího videa. Tak díky za běž, lajky za nějaký skin. Podběr na Facebook, na Google a uvidíme se zítra. Ahoj, čus.